Oh, hi guys, takže dneska udělám video pro Patrika a budu pít tady ten lemon, nebo tak to bude citron budu pít. Musím vypít aspoň do půlky, to bude pro Patrika, protože se nebudu dočkat, až se přijde, už aby tady byl. Jsem moc nemocný, jak vidíte, tady mám kapesník hodně moc. Takže jdem na to, kluci, holky, švagroví, normálně všechno. Tak jak se to otevírá. Au! Let's do it. Fuj. Fucking guy, what did you fucking do it? So bitch. Say what? Why are you screaming, son of a bitch? He's giving slaps. Why are you here, son of... Au. To je finger. Takže ještě se to nedokončilo, ještě musím pít. Sem pojď. Možek ne! Však se len koukám! Nevíš, to mám sejkat, ale tebe musí to vidět. Ještě musím pít, ještě pro Patrika. Hej. On se to musí ukazovat, taky nesmí měl se čo ukazovat. How much did you drink? I think like, you do it now. Za Patrika a za Danečka. So. Shit, lad. Watch him. You're a dickhead. I just had to tell you. Dat is Charlie als het al Then try it. I just had a little bit. Can I try it? Look, he's putting it all on. Oh shit! It's disgusting. Here, open your mouth. Open your mouth. No. Sick man. Ow! Honek, pomoc. Sorry, furt děláš. Brne pustej. To bylo všechno za Patrika a za Danečka. Se nemůžu na Patrika dočkat, až už tady je. Až tady je.